Jak ospravedlnit bližního? Žádný bližní není. Stvořitel. Ale jakým způsobem? A jeho nijak neospravedlníš. Ty můžeš ospravedlnit bližního jen do té míry, do jaké jsi s ním ve spojení. Do té míry, do jaké pociťuješ celý systém a v něm stvořitel. Teprve tehdy ospravedlníš. Ale ve vás určitě taky probíhají procesy. Vždyť také neviníš svou ruku nebo nohu z něčeho, že? Jak můžeš někoho vinit, když jsi viděl vše spojené dohromady? Tím pádem si viděl i stvořitele. Svou hlavu také nemůžeš ničeho vinit. Mohu je obvinit, kdyby mi zatrpala noha a překážela mi chůzi, když jsem si ji přiležel. Tady se odkrývá společný systém, ve kterém je vše spolu propojené. Toto propojení definují, že nikdo nemá vinu ani pravdu. Že jsou na tom stejně. Je to jeden systém. Není to jako u nás s rukama a nohama. Říkáš, že zatrpli nebo onemocněli nebo nějaký orgán nefunguje správně. V každém případě máte nějaké procesy, které nemůžete přidat stvořiteli na vnitřní úrovni. Na této úrovni ho neospravedlňuje. Samozřejmě. Ospravedlňuje ho pouze v té míře, které jsem ho odhalil.